Dovolte mi, abych v úvodu tohoto překrásného večera citoval sám sebe. Věřím, že gumáci zvítězí nad lží a nenávistí. Co nového na hrádečku, co na radě na práci. A kdo právě chystá léčko gumáce? A my jedeme dál. Lovky jsme si přísahali, slovo jsme si navždy dali. Zůstaneme věrni, zůstaneme věrni, zůstaneme věrni v každé době. Říká mi Honecker, největšího bacha si musíš Leonide Iliči dát na pravdu a lásku. Ta by nám mohla jednou zvítězit. Arizona, Arizona, dneska je klidová zóna. Všichni místní desperáti k nám se přesídlili rádi za tichého souhlasu. Plní si tu svou kasu. Oh yes, ty to budeš platit. Hele, Done Klausi, návrh. Přestanem si jít po krku. Lidi nám dají víc hlasů a ty si šábnem na půl. Přesně tak. Navrhujeme mírové soužití. Co tomu říkáš, Slizoune? Soudruzi, právě jsem se vrátil z předsednictva vlády. Pan premiér všechny mé požadavky přijal. Zřejmě cesta jen chce ubránit se mým. Víli byli věnce a já jsem to byl dítě. Třetí cesta hleda mezi lidmi rovna. Životní styl Švéda, ale zatím... Pane premiére, dříve jsem musela hákovat od rána do večera a nevěděla jsem, kam dřív skočit. Dnes se o všechno stará neviditelná ruka trhu a já nevím, co s volným časem. Mohl byste mi něco poradit? No já si myslím, že byste se měla věnovat nějakým drobným, nenáročným zálibám, jako jsou třeba burzovní spekulace na kapitálovém trhu. No vždyť je jasné, že jsou to právě drobní akcionáři, kteří mohou dohnat investiční společnosti až k pláči. Před naší, za naší cestama, ať nepráší, hej. Okradli babušku, jakušku, jo, loupežíčkové, vraťte se, Opakujme ta dvě slova, moje strana, moje strana. Se zas a znova moje strana před volbama. No co? Co se to děje? Okamžitě mi vraťte moji archu. Jsem její kapitán. Na lodi může být jenom jeden kapitán. Díky za pomoc. Hned po volbách tě vyzvednem. Ahoj! Tak napadne, jak to všechno dopadne. Celý svět je divadlo a osud velký divadlo. Někdy pravda, někdy lež, když máš krátký nohy lež. Pravda s láskou vítězí, leda že by ne. Tak to je ten slavný Klaus? Ano, o velký. Ty jsi prý král ekonomické reformy, Klausi. Tak se předveď, přejdi přes hladinu transformačních rizik, zvládni chaos, skroť inflaci. Ten umí chodit akorát po tenisovým kurtu. Dobrá, tak mi to na chvilku podrž. Tak, pořád si mě kritizoval, jak to dělám blbě. Tak si ten kříž nes chvíli sám. Pánové, kde je tady nejbližší kurt? Já, Václav Havel, prezident České republiky, přiznávám se k daním. No, já mám to Počkejte. Za sebou. Takhle se přeci daňové přiznání nedělá. Jak to? Vždyť jsem se přiznal. I can get no satisfaction. Miku. I can get no. Yeah.
slíbil jsi, že mi přivezeš novou bundu, tu vaší se znakem Rolling Stones s vyplazeným jazykem, že? King is new. Nemoštíka vedle ptám se, ještě u líru máš. Snad mi půjčí ke skonání svůj umrlčí rubáš. Rubáš, rubáš, rubáš. Jo, rubám. Rubáš, rubáš, rubáš. O růby, nechtěj si život brát. Čím se zvonilo na náměstích v listopadu 89? Za A rolničkami, za B klíči a za C šperháky. Tak to bude nějaké nedorozumění. Vždy se přece zvoní zvony. Všem divákům příběh skarle srdce láme. Když to lidi chtějí, tak my jim to dáme. 3% krve a ve čtvrtek bingo. Komu se to nelíbí, tak do hlavy bingo. Tak co třeba kapitola třetí stezka? To ne, pomoc. Chatterhand, mizíme. Co se tady děje? Vinetu, příteli, no tohle. Old Shatterhand zachránil Vinetuovi život. Vinetu mu za to splní každé přání. Proč máš tak velké uši, babi? Abych lépe slyšela šustot úplatků v centru kuponové privatizace. A proč máš tak velké oči? Abych lépe viděl neviditelnou ruku trhu. A proč máš tak velká ústa? Abych tě sežral, i když tě nežeru. Uá. Jo, náš doktor, to je myslitel, světa spasitel, pravý kopitel. Jo, náš doktor, to je myslitel, světa spasitel, pravý kopitel. Otevřte tělo mé paprsky zářivými a prozraďte, co vidíte mezi nimi. Máš na tom děníku svoji vinu, že vidím jenom svalovinu. Více než sportovním výkonům měl by se věnovat zákonům. Tak to jsem já. Zeman, neopisujte. Jak mají ty prognózy nějak vypadat? Kuponová privatizace v Mongolsku. To bych toho asi opsal. Já to beru jako rozcvičku. Co když se mi to bude jednou hodit? Nespokojenost. Stoupá. Rozčarování. Stoupá. Popularita. Klesá, veliteli, klesá. Kdo stát řídí, když ne já? Kdo dá? Kasa národní je zavřená i dnes, vládo má. Vážení přátelé, je to tady. Nova je první a Nova je u toho. A vy s ní. Dnes ráno v 6 hodin středoevropského času dal předseda ODS příkaz úderným oddílům své strany k útokům na Lidový dům, kde je opevněn předseda Zeman se svými druhy a urputně se brání. Poslední byt poslává. Umírám zase socialismus. Já za kapitalismus. Co nového na jádečku, co na hradě na práci. A kdo právě chystáčku gurmáci. Kdo usíná v parlamentu,
koho děsí bubáci. Kdo pobírá větší rentu, bubáci.